need a red light. Dobré odpoledne, dámy a pánové, krásný čtvrtek přeju, dobrý den, jo, dneska možná finišujem Star Wars, čus.
Ahoj Rejde, ty už tady zkoušíš ten příkaz na větvu, ještě ani stream není live. Ahoj Honzíku, ahoj Lukery, ahoj Androide, ahoj Tigře, ahoj Luky. Pěkně vás zdravím a hezké odpoledne přeju, Miška, byle vážené obecenstvo, i tobě Rejde, i tobě. A tu si byl ještě někdo vařit čajíček. Já jsem si dneska neuvařila ani kafe, takže já si potom skočím po nějaké době. Ahoj Tome, ty máš dneska volníčko, no to se někdo má. Ahoj Androide, zdravím znova, parádní souprava na lyže, děkuju. Ještě teda jako fakt jediné, co tak musím vrátit kalhoty, což už jsem udělala. A potřebuju o číslo větší, tak jsem zvědavá. Jak to potom přijde, jestli to bude sedět, no. I to se opravdu může stát jenom bohatým, aby si omylem koupili vyhřívanou bundu. Tak víš, co mi se líbilo, jak to vypadá, říkám se dobrý, tak bez tak to, ten design za tu značku, že jo, blablabla. A potom to tak přijde domů, tak tam zkoumáme s mamšou takovou tu vnitřní nášivku, jako jak tam je napsané, že jo, co ta bunda jako má a tam něco. Stáhněte si aplikaci, Warmlink, toto, toto, a já úplně, aplikaci, na co? Na co aplikaci k bundě? A už jsme to tam kumštili, no a jako zjistilo se, že ta bunda má vzadu takový vyhřívací panel. Takže normálně nějakou lehkou powerbanku do kapsy a jedeš. Tak si říkám, dobrý, no tak teďka už v tom případě chápu tu cenu té bundy, no, takže... Ale jako musím uznat, že příjemné překvapení, jako jo. Čím méně toho víš, tím víc dostaneš. Já si nestěžuju. Co bylo k obědu? Máme predikci na to? Jo, já jsem si všimla. Dneska vás musím zklamat, polívka ze sáčku nebyla. Tak jsem si objednala poke. Protože takhle, já jsem se dívala, chtěla jsem si udělat tu polívku ze sáčku, ale sáčky došly. Tak jsem volila tohleto, no, protože tu fakt jako nic moc není. Takže dneska bylo žrádlo. Ahoj Mufčo. Bunda plus topení za jednu cenu. Já si říkám, to je úplně ideální. To je úplně ideální jakoby pro mě, jelikož mě je konstantně zima. Mně je zima, a i když mám funkční prádlo, tamto, toto, stejně... No, mně je pořád zima. O Androidy, ono to není jenom tak právě. A je to náhodou, já to mám prostě ráda, já nemusím takové ty přehnané všeho, všechno možné. A ono to tam mají takových pár jako schovaných věcí, které nejdou úplně vidět na té fotce, že jo? Ale je tam, no, jsou tam takový, je tam takových pár detailů, které jsou fakt jako hodně, hodně, hodně pěkné. Tyjo lidi, jsem zvědavá, za jak dlouho to dneska dohrajem. Jsem se dívala včera na... ten průchod, na který jsem se dívala předtím, ten celý průchod jakoby Star Wars 12 hodin 20 minut cca. Teďka tam, kde jsem já, což jsme vlastně na Boganu, vypadá to, že už asi poslední lokace zatím teda, tak v porovnání s tím gameplayem, tak tam jsem se dívala a jsme nějak jakoby na 11 hodinách, takže teoreticky zbývá hoďka cca do konce, ale to je v tom gameplayi, což dělal týpek, který už to jednou projel, takže to prostě zná a ví, kam má jít a podobně. Tak uvidíme, jak dlouho to bude trvat nám. Co Dying Light 2, myslím, že to bude stát za to, to určitě to má. Já se na to třeba strašně těším. Lukery, jo, zrovna ty šaty, ty jo. Z nějakého důvodu jsou všechny kničkované a vzorované. Mám tam tak možná jedny nebo dvoje, které jsou jako... které jsou takové jednodušší, no. Na hodinu bude jenom final boss. Pokud to bude jenom na hodinu, tak je to v pohodě. Já si myslím, že... hodinka je naprosto v klídečku. Já ani nevím, jak dlouho jsme včera strávili na tom. Na tom borcovi s těma dvěma mečama, já už teďka nevím, jak jsem jí jmenoval. Byl nějaký malikos něco. 1 hodina hra plus 2 hodiny lana plus 1 hodina reklam. Tak to už máme slušné 4 hoďky, Lukery.
A kde máš suba? Zmrt to bylo hlavně. Hej. Já jsem včera trošku zapomněla se řídit podle jedné větičky, kterou jsem si řekla, že když dojdu k nějakému bossovi, nějakému takovému bossovi, tak jsem si právě říkala před pár dny, nebo před, nevím, týden, dva, tři zpátky, že porazila jsem Ishina, porazím všechno. A tohle jsem si měla říct i včera, předtím, než jsem to trošičku zase ztratila na tom bossovi. Takže dneska se to ponese v tomhletom duchu. Prostě přijdeme na final bosse, já si řeknu, porazila jsem Ishina, porazím všechno. Ona má pořád to pončo. Vám se nelíbí moje pončo, já myslím, že tohle je nejlepší pončo za celou hru, co mám. Tak. Já se tedy potřebuji dostat každopádně do toho voltu. Ale... se nechce jít za těma žabama. On říkal, že se pomstím, že? Ale moc se mi tam jako upřímně nechce, abych pravdu řekla. Když to možná aspoň... výborně. Tak, teďka tady budou žáby, ano. Onem. Oh, tu je truhla. Hele. Meditační podložka tady dole. Proto takový nenápadný. Co by vůbec, dámy a pánové? Jak jste se měli? Co v práci, co ve škole, po případě? Chodí se ještě do školy, že jo? No, já asi... kurně, tam je ale ten loot, mě to celkem zajímalo. Ale zpátky už se nevracím a navíc tady ani nemůžu vyskákat, tak to je na hovno. Zdravím, Jamesy. Ahoj, Smogy. Toho jsem tady potkala i minule. Ty dvě hodinky v tom kanclu vždycky nějak utečou. The closer we get to the vault, the stronger it feels. No jo, už to cítí to astrium, co careful, máme buddy. U sebe. Still don't know how this thing works. No, tam ta žába na nás prdí. Ahoj, hrobečku. V práci se to dalo, dneska taky brzo zmizím. Dnes tu budu jen do půl páté. Dobře. Jo, tak to mě asi... Tak to doufám, že to stihneme dohrát do té doby. Musíme hodit speedrun. Daň se to, abych tu mohl v sobotu celý den. Tak to v sobotu v tom případě musí stát za to ten streamec, kurňa, jinak to nejde. Od kdy jedem růžové pončo? Od včerejška, kdy jsem ho našla. Nebo teda mluvče mi poradil, kde ho získat. Ale Tome... to si nenech zase zkazit, za to bez tak nestojí ženština jedna. Počkat, jdu správně vůbec? Já jsem tam tak jako vlezla dovnitř. Dneska jsem se stihnul jenom najíst, jako od rána za celou tu dobu. A jo, jsme správně. Ve hře víc růžový barvy než v tom holčičím bytě na webce. Tady moc růžové není, no. Tady tak maximálně jsou fialové krystaly, tak to je fialová, že? Není růžová. Špatný den v práci, zítra bude ještě hůř, zítra je pátek aspoň, ne tygře, to už aspoň víkend před námi. Tak pozor, ta scéna. Amazing. The vault itself is built like a giant holocron. And linked something about that wall. We're close. Let's check it out. To je zajímavé. To tam nahoře pořád jako takhle jezdí? Ty jo, fakt že jo. Fancy.
kde já jsem to zase ocitla? Ahoj, maminko. Zítra ve 14 hodin veterina. Tak, dámy a pánové, zítřejší streamec se odkládá na... Nevím, tak na... čtvrtou až pátou hodinu. Jelikož ve 2 hodinky musíme s Miunkou na veterinu. Máme zase podezření, že má možná něco s tím močákem jak předtím, tak doufám, že to nebude nic hrozného. I offer this record of our civilization to those who will follow. Snad to bude dobrý. Despite our wisdom and technological achievement, we face extinction. Oh. Dogma blinded us to the path of balance, and gradually we allowed our pride to corrupt us. Děkuju, Toma, já doufám. Ona už právě Miunka jednou měla takový větší problém, kdy měla kamínek přímo, který se musel vyoperovat a potom jak tady byla chudák, že jo, s tím límcem a s kanilou v ťapce a s takovou tenoučkou tyčinkou, která byla zavedena do močáku, teďka nevím, jak jsem říká, kateter, no tak nějak. Takže to vůbec nebylo pěkné, no tak. Snad to zítra bude v pohodě. The greater control we sought, the further we fell into ruin. I lead the remnants of my people into the great unknown, hoping that we will finally find peace. Tady tyhle ty velké sage jsem tam někdy viděla v té hře, nebo ne? I shall teach them the ways of the Force. Master Kestis. We shall begin with physical preparation. What is the Force? Gather round, everyone. Master Kestis. Já jsem získala školku. Do you think the Empire will find us? Počkat, WTF? Já jsem byla tamhle, teďka jsem tamhle. Teďka jsem tady teda. No jo. Teďka už tady máme double růžové pončo. Já myslím, že máme ideální náhleďák na dnešní záznam. Jaký lidi, Artem, zdrav jak byk. No ty, brat, konečně dal. Tomáš, jak ty, drahý? Vidíš, živ, bardoga. Pardon, no сейчас устроим пир. Ahoj, Míšo. Ahoj, Aitervingu, děkuju moc za 33 měsíců. Děkuju. Nefunguje mi Kapagen skrz Stream Deck. Tak, výborně. To mám bez tak za tu růžovou tady. Děkuju moc, Aitervingu, děkuju za 33 mě, to jsou Kristova léta. Ty jeden. Zdravím, když jsem si říkal, že už to horší být nemůže. Vidím, že se vám to velice líbí. Ty vole, co to je za děti? To je creepy tady toto. To bude zas nějaká odrůda té čabajky, ne? Nebo něco podobného, jak jsou Vukijové, tak tohle to bude něco takové podobného. Odrůda, to není rostlina. Je strašně zajímavé toto. Trenches jsou zákopy, nebo? Teďka si nejsem jistá. Narozeninový stream a je Aitervingu. Zákopy to jsou, že jo? OK, děkuju, jsem se radši chtěla ujistit. Odrůda čabajky, ve Star Wars jsou čabajky, ano. Akorát takhle, když to řeknu takhle a nikdo neví, jakoby, nebo někdo neví, o co to je, tak to zní asi strašně divně, ale... Já, víš co, já jsem neznalec Star Wars. A teďka jsem poprvé viděla toho Vukie, takové ty hnědé, ty obrostlé, no, prostě Vukijové.
A já jako neznám Star Wars, ale znám třeba různé jména ze Star Wars. Luke Skywalker, jo, R2-D2, tyhle ty věci. Já znala jsem, teďka nevím zase to jméno, teďka mi to vypadlo, toho jednoho Wookie, ta ču něco. Já nevím. Fakt nevím. Čupakar, já nevím něco takového. Fakt netuším, jak se jmenuje ten týpek, ale vy na 100% víte. A tak já jsem z něho prostě udělala takhle čabajku. Já jsem si prvně myslela, že jakoby to jméno jeho, že je jakoby název té rasy. A ne, že se oni nazývají Wookiejové. Jo, takže já jsem jim začala říkat jakoby z tohoto důvodu čabajky. Nevím, jejde, to jsem nechtěla udělat. Takové celkem jako random, no. Není, kdy se stala chyba v Matrixu tady. To pěkně, už ho skoro má. Udělat si, no. Jak je tu naháněli. Já jim mám pomoct? Dobrý. Nemusím nic dělat, jenom se procházím a dívám se na tu zkázu. Že to bylo... Oh. To se nestalo, ale mohlo by. No já si říkám, že mě říkají jakoby jako master, že jo. To bylo takové divné. Nula lukery. Surrender now and we may spare the youngest. That's right. On your knees. Zajímavé. Jako takhle. Už se fakt netěším, až budu fightit s Trillou. Všichni tady zemřeme. Co mu to dělaj? Proboha, co mu to dělaj? Tam je vždycky strašně děsí takové nástroje, kde prostě umístí toho člověka. Teďka tam dělají ty pokusy a podobně. Sci-fi lobotomie tady tohle. Já jak to tak vidím, tak já se možná radši vzdám. Ahoj Maxi! Zas ten Layers of Fear pocit. A proč mám červený saber a proč jsem oblečená takhle? Ty co jako kůrňa? Chtěla jsem říct, že vypadám dobře, ale kde je moje růžové krásné pončo? Už se běžím. Hej, proč jsem tam měla to na ten ohos od začátku? To je hodně dobré. Není to taková ta moje temná stránka? Ta dark side, právě. A jsme zpátky v našem růžovém ponču. Toho Magora ze včera už si dělala, vidím. Ano, nakonec lehnul. Ten je hustej, ale ani nezůstane. Och jo. V tom bych chtěla mít tu závěrečnou cutscénu. Ten obleček vypadal hodně dobře, no. Proč to je takové divné světlo teďka? Mu to úplně mutuje obličej tomu Kalovi. Už obejdem si to, že jo? A už je v pohodě, už vypadá, že je v klidu. Oh no. Bad feeling, I see you here. Oh no. Oh?
How uncharacteristically prescient of you. Here I thought your greatest virtue was your dogged persistence as you stumbled from one debacle to the next. Guess you made a mistake not killing me on Brock. Ahoj, já bojí. A scant mercy. I waged one meaningless Padawan against a prize that will win me the Emperor's favor. You think I'm gonna let you walk away with the holocron? Of course not. We both have our pride. But yours has cost you the lives of all the Force-sensitive children on that list, as well as your own. Like you said, Trilla. Vole, to kombo. I'm persistent. Ten meč, to pončo. Já končím, ty vole. No tak, tak se ukáž, jak moc mi nakopeš prdel. Hassan, not trained you. Oh? Right here, BD. To mě určitě, tak já to zítra plánuju i zahrát, že jo? So much fear. Hey, BD. Aha, to je fajné tady toto. That was nothing. You bleed like all the others. Still running? Nevím, jaký mám jakoby. Another step. My work is done here. No? Budí hotový respekt. Tyjo, mě to hodilo hnedka tady k ní, jo? Husté, husté, zaj... Oh! Tak já jsem si doplnila ty hápka a ona mi je hnedka vzala. Tak to je dobrá, no. To je, jak ona má ten dvojitej, tak já vůbec nepoznám, jako kdy ona na mě útočí, kdy tam jenom tak jako machruje. Když vidím toho, proč všichni máte problém s mojím ohozem? Jdeme kouknout nějaký EA stream z Dying Light 2, jak budeme spoilerovat. Počkej, EA stream? Kdo dělá Dying Light? Tyjo, ta ženská je tuhá jak blázen. Ahoj, ghostíku. Hit me. Ještě není, hej, jako tohle to ještě není boss fight, to je jako finální boss fight, takhle. Ne? I
přestal fungovat meč, nebo co se stalo? Jdeme to jojinkla? It's been through hell. Oh, jo, takhle. Don't go. We need to stick together. Ježiš, jak to je ta, ne? No. No jasně. I'm going to lure them away. And I want to circle back. Stay with the younglings, Trilla. May the force be with you. Master, don't leave us. Trilla, what's going to happen? Jo, Ježiš. Okay. Proč jsou takový cute? It's okay. Mark, si děkuju za 6 měsíců. Oni to pustili do ní. Nebo to pustili první do té trily a teďka ono to jde pustit do téhle té borky? No. No. No! Úctyhodné. Hej, jestli ta borka má takový výhled z té helmy, jak je možné, že mě tak dává? Gostíku, teď jsem to řekla zrovna. Aha. Inquisitor is born. Jasně, tam jenom popisuju, jakoby, co jsme teďka viděli. Viděli jsme jakoby záblesky její minulosti. Počkat, kam má místečka? To září to růžový ponč, znajde, protože on to vidí i slepý. Asi tak. Ahoj, streamere. Ahoj, Lukinire. Jo, Return to Mantis. Aha, takže Bogano... Určitě není naše poslední a finální destinace. Ahoj, Avrožruté. No, já si porestuju. Já jsem si právě myslela, že Trilla bude jakoby final boss. Oh, no jo, už tam čekají, už jsou všude rozmístěni, tak to bude masakr. To proběhnout. A tak to jsou vyloženě hlavně jenom ti, ne? Co střílí, tak to bychom teoreticky mohli nějak rychle. Do toho ta žába tady ještě, do ty vole. Měla jsem jít někud mají nudma, já doufám teda, že ne. No, a teďka tady ale nevím kam dál. Teďka, hoši, chvilku, se potřebuji zorientovat. Můžu tady dolů? Můžu? Shit, tady jsem úplně nechtěla. Tady jsem úplně nechtěla. Okay. Já potřebuju nahoru asi zpátky. Stop him. I got this. He's blocking. He's too quick. Co to je? We've got this. Get up here. Hurry. Did we scare you? Já vůbec nevím, kud má, se tam mám dostat, já prostě běžím.
Já prostě běžím, vidím Mantis před sebou, ale nejsem si jistá, jestli... Si na něj zvládnu doběhnout, ale myslím, že jo, to vypadá nadějně, jo. By to bylo trošku větší skok, než jsem předpokládala, ale jsme tam, dámy a pánové. Jsme u něj. Seer. I saw what happened between you and Trilla, what you both went through. I'm so sorry. I was arrogant, I was foolish. I could never understand what you went through. She has a holocron. I don't know where she's taking it. Tak, co bude ta finální lokace? I'm responsible for the path that Trilla is on. Tak se s ní, tak to s ní vyřiď. And what she does next is the cost of all of my mistakes. Our mistakes are in the past. And it's all of our responsibility, and it's about tam what we do next. Tam teďka někdo spláchnul vzadu. Co to bylo za zvuk? You told me that's here. You're right. I know where she's taking it. Co to bude? There's a fortress. Hola. Where they take Jedi. Where the Inquisitors come from. It's a place of torture. It's the place I escaped. I just never thought I'd be going back there. You won't be going alone. You'll have a friend with you. No. Tak ne, no. I'll have a Jedi with me. Ooh. Neil. Pozor. Tě pasujou v růžovém ponču, no mě zle. By the will of the force, Cal Kestis. Rise, Jedi Knight. You are ready. So are you. See her. Luxusní. I saw what happened between you and Trilla. What you both went. Okay. Trošku se nám skipl dialog. Já nejsem ready tady na tohle. Kurde, já jsem se lekla tady tohle borky teďka. Hele, já mám semeno. Six seeds enough for you, Grease? Oh, sure, that's fine. Perfectly adequate, solidly average. Just barely cutting it. Jo, to je to, jsme tam teďka zasadili. We'll see if I can find more. We should not linger here for long. Quiet. Too quiet. To už máš skoro všechny. Já myslím, že mi jeden nebo dva chybí. Tam tady jsou takové dvě vynechané místa. Tu právě mezi tím bonsajem a tou mléčnou trávou. A tady vedle levandule. A mezi tím novým, co jsme zasadili. Takže myslím, že dvě kytky mi chybí, no. Což je škoda. Můžu já si nějak ještě jako na finále upravit mečandu? Androidy já mám? Já mám právě růžovou. No, jako mám... No, dobře, dáme si přímo magentu, let's go. A to tam nechám asi. Ukaž to. No! Teď to je výborné. Teď to teprve stojí za to. Ahoj Tony. No jako nebylo by to špatné, ale neuživila bych se tím, takže... Mentálně to v plánu nemám. Jako živím se tím tak napůl. No. Actually, he never brought me here. He did tell me about it.
I was the only one who knew of its location. He trusted you. I suppose he did. He trusted I'd believe him and finish what he started. Hopefully he was right. BD-1 thinks so. He's one bright droid. Tady něco nehraje. Potom co vidím, co to teďka vidím, tak se mi úplně znechutil Star Wars. Jako jenom kvůli tomu růžovému ponču. Horácio v růžové je prostě bore. Ježíš Luku, tak to si trefil, kurňa, prej Horácio. Končím. To není jak ve středověku, když se tě dotkne mečem, tak je to OK. Hej, kdyby se mě dotkla tímhle tím mečem, no. Tak už máme titulky. Počkej. To je to tady, že asi? O co tu je za? To je ten Ilum, to je ta, no to je Kašík, samozřejmě Zefo, Drahomír, Bogano je tady. Tak to musí být vončo. You holding up over there, Captain? Me? Oh yeah, I'm fine. I'm just a little tense. Not used to all this action. Sometimes the journey is dangerous. Tensions are high. Everyone feels it. I've seen it in Padawans and Elder Jedi alike. Oh, good, good. So you just sat there laughing at them like you're laughing at me. Everyone's having a grand old time. No, actually. That's why I started playing the Halleck set when I was a Padawan. It was always soothing. Music does that, you know? Almost heals you. Budu to, nebudu, budu. You're in the darkest place. Oh, well, that sounds nice, actually. Teda, pokud to dneska dohrajem, samozřejmě. Later, maybe. I look forward to it. Tady jsou slabé lajce i vry. Kdyby mu to jenom sežehlo, chlupy. No výborně, tak aspoň kadeřník by stihl ještě přitom. Kadeřníka by teda stihl přitom. Jdou tu posílat linky s permitem. A ritual? She has a knack for this kind of stuff. Budeme muset někoho obětovat? Wait a minute, hold on now. What is this gonna require? Ah, jo. A sacrifice. One of your arms will do nicely. Wait, what? Don't be so serious. Join me up front. Merin je super. Já bych obětoval pončo, tak to ani náhodou. Ano, Luker, to je plošinovka hlavně. Sisters, mother, lend me your strength. Sisters, mother, lend me your strength. Tady se děje nějaké mambo jumbo. Tomu říkám skin. Whatever she's doing, it's working. What do you think the odds are? No, Lukery, ty jsi tu včera nebyl, tak si myslel ženu, která se k nám připojila. Let's go, buddy. Once we're inside, I'll engage their defense level and then sabotage their sensors so the Mantis can extract us. You find the holocron. Shall we stick together? I feel the pull. The lives of every child on that list are at stake. Whatever happens in there and whatever you see, don't worry about me. Just get it and get out. Close in on the fortress. It's time. Velice smooth landing.
Bylo by to růžové vlasy. Kurňa. To by bylo kombo teprv. Jsem tu dva streamy nebyl, protože jsme hráli se neteřem a schovku, jenže pak je poslali do karantény a až do dneška mě nikdo nenašel. Lukery, to je smutné úplně. Si říkám, měl jsem si na ten záchod dojít. Ahoj, Nerzule. Tony, já mám... Já upřímně nevím. Já na jednu stranu mám ráda, když vidím tu sbírku těch CDček, že jo, na poličce. Ale na druhou stranu, když můžu, tak všechno spouštím digitálně, protože mě nebaví furt jakoby chodit pro to CDčko právě. Že k tomu to dělá kraval, jak se to rozjíždí, tak to mě jako moc nebere. Na hrobeček, taky překupník. To je strašně pěkné, ty jo. Já nevím, máme být defenzivní perimetr? Mám být nějak jako nenápadná? Jako já se tady svítím jak na 1. máje, takže... Mě bez tak musí být tady z velké dálky. Já totiž nějak nevím, kam mám plavat. Mám plavat tamhle nebo tady k tomuhle tomu? Tohle to vypadá jako nějaký otvor. Jo, CDčka, DVDčka se hodí, až když přijde konec světa, protože pak ti bude online účet, víš k čemu. Jo, tu jsem měla plavat. A nebo takhle, Raide, no. Dva v jednom, koupíš fyzickou kopii a je k tomu i klíč. To je takové asi ideální. Stay on you. Cal, you there? Yeah. Good to hear your voice here. I've located the holocron. Sending you the location now. Got it. We're on the move. A... Dej, to je tak 4 kilometry od sebe. Think you can break in? Oh no. Analytical swing. You will regret that. Controlled operation. Shoot him down! I can't get him! I'm stepping back! Shoot at him! Heard that. Not an easy target! Carol! Ty vole, co to tam vybuchlo? Ahoj, Mato. Bude se mnou ten kámoš? Tam jsou totiž další enemies. Co on tam s tou nožkou tak jako drbe do země? Uní. Prej nejteplejší Jedi ve hře. Ni vy to vůbec nechápete tady toto. Watch out, he's moving! Someone else take him down! Já jsem si zabila i toho svojeho pomocníka, you idiot. Thorsten! Let's get him! Yes! Ne, já toho fialového nechci fajtit. Oh, it's you. Got you. Intruder, kill the blast door. Yeah. Fall. BD, I need help. Aha. Blast him. Get up here. Ty vole! Help me! Here! Can someone stop him? Jedi! You destroy them all! Já jsem si myslela, že to bude moc proběhnout.
Já se toho nebojím a nagruju všechno přesně. Mám tam celou armádu. Teď tam naběhnou všichni, to je aspoň taktika. Já jsem si myslela, že to budu moct nějakým způsobem prosvíštět, že to bude v pohodě. Ale ono ne. Ono to bylo trošku složitější. Ježiši, no to je. No to je začátek toto. Počkej, mě něco svědí u nosíka. Počkat. Freezy, děkuju moc za 2 měsíce, děkuju. Děkuji, děkuji moc za 2 měsíce. Oops. Help, please. Je. Do prdele. Já jsem misnula tu možnost, kdy jsem si z něho mohla udělat kámoše. No, chudák rozseknutý na půl. No, není moc ideální teďka, ale upřímně. Dobrý, já to teda teďka vezmu už trošku jako postupně, dobře? Nebudu si nahnávat celou armádu tady na sebe. Lightsaber do prdele, já jsem to tam někomu tak zarazila. Ahoj, Škramku. Oh no, oh no, oh no, oh no, oh no, oh no, oh no. Jo, hlavní neřád je mrtvej. Fuj. To byl náš hlavní problém, ten fialový bastard, že on tam bude ještě jeden, to je ten problém. To je ovšem další problém. Pěkně se to tam seká. Jo, tam je. Vlevo. Buddy! Jsem zapomněla, že on je tady ještě vzadu, ten týpek jeden. Pojď sem. No, on už jde. No, vidíte ho? Jak je úplně najetý? Ti borci vzadu mě neskutečně vysírají, ale neskutečně. Co se do toho vůbec serou? Co se do toho vůbec serete, hošani? Co to je? Jokes on you, kamaráde. Buď slušná, Míšo sakra, pardon. Ještě tu mám nějaké enemies, ne? Break's over. Copy that. Inferior Jedi. Hit him already. Hit him already. Okay. Yeah!
You'll regret that. Já si ho tady nechám, je to takového takovou ochranku. Ahoj kobrety, tu se dneska už seká, ano. Tak, výborně. Kolik těch káblů tu máme? Jeden a... Jo, jenom jeden, okej. Co si myslela, že jich tu je víc. Můžeme ho skenovat. Zítra se budou drtit hlavy, už se těším. Jo, tady předpokládám... Počkat. Sem. To nejde dál? Bude jenom tu? Já s tím už dál jako nemůžu. Aha. Tak to pustíme v tom případě. Ahoj, Vilge Forci. This needs power. No. Hej, počkej. Jasně, že jo. Ono sice nejde to dát až tak dozadu, ale dá se hýbat s tímhletím udělátkem. See that, BD? Ježiš Mario. Well, that did something. Let's check it out. Tak, to nám definitivně něco udělalo. Jsem si říkal, že to posuneš po těch kolejích. Flood the base and swim to the central keep. Zaplavit? We'll meet up inside. To je jaký plán? Got it. Let's go, BD. Jo, mě to zase úplně ukazuje, až někde tady do háje. Okej. Okay. Ano, má to, přesně tak. That section looks pretty weak. Počkat, nezemřu tady. Zemřu? No tak já můžu teoreticky to takhle jako pod to, že jo? Potop se! Tu není jiná možnost. Počkat, kde jsem tam měla jít? Kdo to mě zabije? No hlavně jako mi to nesmí zabít, jinak jsem v dupě. Já můžu to dělat celé od znova, tyjo. To jako úplně nefíluju. Ale jako Dying Light asi hodíme na nejlehčí obtížnost. Dáme si takovou změnu. Od tohohle toho hardcoreu. Já to nebudu zkoušet hrobečku. Mě... Ahoj Jerry. Jaká je tahle gamesa? Jako překvapivě dobrá. Já jsem s tím jako vcelku spokojena. Jsi uvažoval, že bys to někdy to? Ready for a swim, BD? Hang on. Jsi to někdy zahrál? Můžu se hýbat? Výborně. Aspoň uděláš rychle těch 9 milionů side questů. Hlavní pro nás je ten hlavní příběh, že jo? To musíme stihnout do vydání Horizonu a potom přijde ten týden, kdy budeme muset jakoby dohrát Horizon, než vyjde Elden. Chceme 100% rána na Dying Light, jo? Jsme se zbláznili. Já mám z toho celkem jako nervy, jak já vidím, kolik mám málo HPček a když vím, že mě zabije doslova každá prkotina. A když si uvědomím, co budu muset jakoby dělat celé od znova, pokud to jako tady poseru teďka. Submerge section. Budeš hrát jak Witchera půl roku. A tak zase jako pokud budou ty side questy zajímavé, že jo, tak proč ne, ono záleží jako co tam bude. Tak doufám, že to nevytvořili jako na kvantitu, ale na kvalitu spíše, no.
podložka. A little help, buddy. Oh, great timing. Oh, podložka. Co tam stalo, že je pod vodou? Já jsem to zaplavilo. Jsem mohla cosi hodit, že? Přemýšlela jsem, no ale už nebude na to čas. A tak možná někdy. Možná někdy. Vůbec nevím, co si mám. Co si mám dělat? Co je to tok? Jo, to kdybych uskočila. To je co? Není už nic jakoby zajímavého pro mě. Já tu nemám nic, co bych asi chtěla nějak. A nebo počkej, tam to házení tím lightsaberem? Nebo to už mám? Ne, to není vončo. Jo, to je ono, ale já na to potřebuju 3, takže to nemůžu. Ty jo, tam se stěhuješ? Tam možná? A co se tak rozhodl, že zrovna tam, jestli se můžu zeptat? Čtu titulek článku. První patch Dying Lightu opravuje více než 1000 chyb a problémů. Kvalita, good one. No právě, víš, ať tam není jakoby takové kvantální množství těch jakoby sidequestů, ale všechny na jedno brdo, no. Není skill point, nejsi vůbec přefarmena, přesně tak. Ať se to ještě někdo opováží říct. Dying Light 2 je nový cyberpunk, no. Já si myslím, Reda, že to bude sranda, jak tam budou ty auta lítat, že jo, zombíci a podobně. Jebe vám hoši. Not feeling so great, BD. Thank you. It's like the dojo at the Jedi Temple. Too. Wrong. Corrupted. Zrovna tihle ti dva, ty jo. Ahoj, Luďku. Jo, takhle, Jerry, tak to jsem třeba vůbec nevěděla. Tak hlavně a dělí. No to snad ne! Mně se právě promítl celý život před očima momentálně. Proč zrovna tihleti? A proč dva? Zase jsme tady u toho stejného problému, když nevíš, jak tu část udělat těžší, nasol tam dva ty enemáky. Pro ještě nekončíme, jo, já už to vidím. Got a hit on the target. I need to reload. Nice move back.
Díky bohu. Přesně to. To není ono, to, co jsem chtěla úplně. Ten raketák jako tam je celkem dobrý, upřímně, no. Kámoši jsou skvělí. Hej, nebýt jich, tak já už tady nežiju. Emoční lore, rollercoaster, tahle tára. True. Pokud někdo má jen zvuk, tak musí být zážitek. Oh, ty vole, no. Já nevím, jestli to chci slajsovat úplně. Tam na mě pořád od téhleté strany přicházeli ti jenemáci. Je a strašný. Ahoj, Dimo. Jak se vede? Hej, teďka se mi povedla tady tahle nepříjemná arena, tak... Jsem ráda. WTF, co to je zase za skem? Já když to hrál, tak chcípnuli instantně skoro a tobě potáhají skoro celý fight. Mě mají rádi. Máš to na celou. Já to nebudu číst, já to nemůžu číst.
Oh boy, ale já už tady nemám svoje kamarády a já tam vidím toho velkého cipa. Oh boy. Prison block. To je jak Doom Arena tohleto. Vyserme se na to, kamaráde. Já se jich potřebuju zbavit. Já se jich potřebuju zbavit, těch střelců. Netrefila ani jednoho z těch. Jo, někoho jsem tam teďka. Ježiši Maria! Hej! Jo, tu je taková lávička! Sem, kamaráde, něco zkusíme. Here, buddy. Ty vole, co dělá? Pane bože. Found it. Te, pojď. Ukaž, jak se to dělá. That was impressive. Are you holding up? Proč tu fajtím já? Don't worry about me. We have a job to do. Proč nefajtí ona? Still, it feels good to tear this place apart. This prison is where they kept us. I only wish there was someone left to save. Víš co, já tam běhám s tím lightsaberem, tak v té ruce, a Borka úplně takové ladné pohyby, jo, kotouly, stojky tam málem. Any sign of Trilla? No, not yet. The holocron is being kept in the interrogation chamber. It's the most secure place in this entire fortress. I'm opening the path to the holocron. Get to the holocron. Outerberg reinforcements and join you as soon as I can. Mě by to nevadilo. Glad you're excited. Že tam jsou kosti zatím. Nebo jsou to nějaké kosti? Já nevím, to tak vypadalo úplně. Najednou jí film nevadí. To je poprvé, ne? Já jsem Marksi jednou omylem někoho zhodila, ale já jsem ho nepušla jakoby dolů, já jsem ho nějak skopnula.
Tohle tam je strašně připomíná Resident Evil 2. Tež ty mosty takhle všude. Thanks for being my friend. Never seen anything like this. Advanced, even for the Empire. Nějaký security systém tady mají hodně dobře udělaný. Ale asi ne dost dobře, jsem tady pronikla. A Škramko, pojď do toho. Pojď do toho. Tohle to je podzemní Secret Umbrella Lab. To hackni. Tyjo, kdybych to zkoušela hackovat, tak bych se bez tak ocitla, jak když jsme hráli za toho týpka v Nieru, tyjo, to hackování, no tak to je mazec. He broke them, beat them down and turned them to the dark side. Jak to až kramku, to je to tak špatné? BD, we gotta get through this way. Hey, BD, let's go. Já si říkám, že ten Bohdan se tam čumí jako. No match for you, right? Oh, tady je přímo takové to škaredé udělátko. To mi nelíbí. This bitch. A tak to zbyš do háje, Trilo. Vy jste říkali, že není final. That won't change anything. Není? Ty vole. Ahoj mi na to. Mám tu nějaké moc velké horko v tom pokoji. Chvilku jenom si otevřu více okno. No vždyť není. A jako kdo tam ještě po ní bude? Tady už je sakra v raging, tak to jsem nadšená. To jsem nadšená, až mi zase nakope prdel. Nechej se překvapit, hej, jestli já budu bojovat s mojím třeba tím, s tím Javorem Topolem, nebo s Kordovou, nebo tam s tou dcere, tak já končím. Já už tam na mě čeká. So much fear. Buddy, help. You can't escape. Zajímavé. Já jsem ale držela skok, nevím proč. I need help, bud. Yeah.
They should have never believed in you. Jdu se balit a jdu domů. Ok, až kramko. Já budu pořád tady. Tak jako, ale já jsem netušila, že to bude ještě takhle jako náročné ke konci. Jsem si fakt myslela, že tady tahle ta je jako konečná. Což mě teďka trošku překvapilo, no. You'll pay dearly for that. Real in agony. Nina sister. WTF? Just like the rest of your kind. Ale tak to není finální boss fight. To je to. Au. No, skoro! Skoro! Vy mi píšete skoro, co to je za bullshit? No jak odletěla pipina jedna. Dobrý, dobrý, dobrý. Weak technique. Buddy, help! Jedi will never be victorious. Potitulkový boss je final. Ahoj, staré. To je protivná jak change za 3 měsíce. Tady tahle je hlavně najeta. Aha. Já jsem se ani nedotkla. Že jo, Luker, to tak bez tak skončí. Typická telenovela. Běžím. Náruživá žena, ty vole. Hej, Bublo, ale snaž se. Už. Ty vole? They should have never believed in you. Mně se fakt líbí jako ten systém, že ona mě může jakoby zrušit útoky a já jí ne. Nebo jako ve většině případů se mi to nějak nevede, takže to svádím na hru a na vývojáře a na ovládání. Já má to. To je golden tohle. Ugh!
agony. You'll pay dearly for that. Så jag srann du. You won't survive the day. Ja vôbec nechápu, co tá borka dělá. Ona tady furt skáče úplně mega random. Just like the rest of your kind. Ty ji můžeš ale zrušit celou, ona tě může poslat jenom na respawn. Kurňa Lukery. Jako když nad tím přemýšlíš takhle, tak teoreticky jsme v, jako hodně OP, no. Představ si, že je to Dark Souls boss. Tak tomu bych dávala teda daleko větší pecky, už byla více přefarmenější. Takhle na začátku, co to je? You'll pay dearly for that. Ahoj, Šamotko. Jo, ona jak takhle skáče, tak já se tomu musím vyhnout. You won't be standing much longer. Pěkně. Se mě odkopla jak špinavou hračku. O, krásných 150 smrtí. No nádhera. Já už se celkem těším na hru, kde tady ten dead counter nebude. Upřímně. Ať už tu je ten Dying Light 2. Překonáš Sekiro? Kolik jsme měli v Sekiru? Je to já taky. Asi všichni, kdo musí zapisovat ty smrti, že, Honziku? Takže zítra ano. Dead counter všude? Chudáci módi. Co je na hovno? Co je mega na hovno? Že jak ona takhle jakoby svítí tím, že má ty moje HPčka, skilly a podobně, tak ono nejde poznat, jestli ona je červená nebo ne. Což je hodně na prd. Upřímně. Ahoj Tome, přišel jsem něco zásadního. Prej už jsme u finálního bose, tak já nevím. Vím, že jim si na tebe, já si teda tady loknu posledního, co tady mám, pomerančového džusu. V Dying Light by se mohli zapisovat počet mrtvých zombíků. No. Honzíku, máš co dělat. A Hrobeček nám tady chce hodit reklamu, tak v tom případě to uděláme asi takhle. V případě to uděláme asi takhle, že já tady teďka umřu. Spavneme se na podložce a já si skočím pro nějaké to pitíčko. Doplníme, já mezi tím ještě zapnu tu reklamu. Kterou stejně nikdo neuvidí. Takže tak. A hned jsem zpátky. Já hlídám to, tam stejně nic nebude.
Nedá se nic dělat, musíš nám pustit nějakou reklamu na YouTube, no. Ahoj, rohlíku. A ty reklamy jsou strašný shit tady na Twitchi. Já vím, že nebyla, ale já jsem ji pustila, že? Já to už, já víc pro to udělat nemůžu, bohužel. Jo, ty odpovídáš rohlíkovi. Such poor aim. That won't change anything. Co tam ukazuješ? Tam nic nebylo. Co to je? Co to? Weak technique. Jasně! Jasně, prostě... Vyvolej si tam nějakého droida zase úplně z prdele. Však jasně, však ty vůbec nejsi těžká sama o sobě. Ne, ještě kamarády tam. Prostě při... Férovka v přívozu, toto. Totální. No to já už jsem se jako tak trošku radovala, že už jsem jí ubrala tak jako trošku málem půlku HPček a ona tam vyvolá tady tohletoho parchanta. Jako jak já to mám zvládat, jak já to mám stíhat tady tohleto? Fakt zajímalo. Stop moving. Jedi will never be victorious. Ty slabko. Ty plebe. Such poor aim. Okay, we hit our last. I need a stim, BD. You won't be standing much longer. They should have never believed in you. Rejde, já bych se fakt jako smála, kdyby toto, kdyby Luke byl vylosovaný, jo. A neměl by suba. Ona to ještě nedohrála. Nahlásit bubli. Ahoj, Androzie. Já si počkám, až tam rovnou hodíš PS-ko do soutěže. Hele, pořád tady je možnost si to hodit na trošičku lehčí obtížnost, jako co si budem. I'm going to enjoy ending you. Není? Ale teď ona mě strašně sere s tím, jak tam má toho droida potom přivolaného. Nemůžu jí prostě pušnout z toho kraje. Just like the rest of your kind.
To ne. A jo. Až tak o 7:30, jo. Ty to za chvilku ztratím nervy. Všechny Androzie, pojď, pojď do toho. Nejsme, Matu, nejsme. Nejsme hodní toho. Mi na to teďka neřekla vůbec nic. Už je to asi též jako moc nebere, no. Au. A ne, Lukery, to není kvůli tomu. Já jsem si měla vybrat, na jakou platformu to chci. This is the end, Padawan. BD, dear. Suffer as I have. Hey, BD. You'll pay dearly for that. You can't escape. Hey, bud. Stim. Reel in agony. Vždyť jsem nebyla Frenži. Vždyť jsem odstoupila, sidestepnula jsem. Je taková nepředvídatelná úplně, já vůbec nevím, co ona bude dělat a hlavně jako... To, jak potom ona tam vyvolá toho droida, tak to je fucking moc. Za chvilku to ztratí. Nejsem zvyklá tak dlouho fajtit jakoby s nějakým bosákem, no já vím. Jeď s tím kolotočem do háje. Žena jedna. Ahoj, masakr. Tohle to se má dodžnout a ne to krýt. A tohle to máš ustoupit a ne krýt a dělám všechno špatně, a dělám všechno naopak. Je tady míň schodů k bossovi jak v poslední hře. A jo, no. No však jo, hrobečku. Však jo. Ale mě jako fakt zajímá, jak já mám odrážet třeba střely od toho droida a zároveň tam jakoby nějakým způsobem se potácet s tou borkou, no, tady s tou paní. Tady jako moc více enemáků nezvládá, Kal, no. Stihni to! Stihni to! Huh?
technique. That won't kill. Aha. Dobře. Jsem schytala plnou nálož teďka. No a už ho tady má. Mě se odjebal... Mě se odjebal lok a mi to před... Just like the rest of your kind. Mám chuť něco vyhodit z okna, nebude to ovladač, ovladače jsou drahé. Hrabečku, to je drzost, že? Ahoj, Meši. Tohle to nebudu dělat, to se mi nevyplácí. Co to zase bylo? Jana se ty komba prostě vymýšlí za chodu, já jí to jinak nežeru. Dobrý ran. Tak já si počkám, až ona na mě zaútočí, bo já už na ní nejdu. Ježiš, to bylo luxusní teďka. Jokes on you, bitch. To enjoy to co? Chodí pešek okolo. Nekoukej se na něho. To vzala trošku vážně tady to moje laškování. Get back here. Oh, se mi to tež dala teďka vlastní medicíny. Such poor aim. I'm going to enjoy and
Ty kam tam skáčeš? Right here, bud. Just like the rest of your kind. Už se to můžu snížit, já myslím, že už jsem trpěla dost, ne? S kolika smrtima jsem tu vlastně k ní přišla? Nebo takhle, já myslím, že už jsem trpěla celou hru. Celou hru. Na tuhle tu obtížnost. No jo, Androide, já jsem právě myslela, že to půjde, jak ten droid už bude mít méně HPček, ale jako BDčko nebo můj Bohdan se k tomu moc jako neměl, no. Však tu nejsi ani 20 minut. Jsem tady už tak hodinu. Nebo aspoň to... Mně to přijde jak hodina. Another. You'll pay dearly for that. Stop moving. Hej, Borka mi říká, ať se přestanu hýbat. Má tady doslova lítá přes celou arénu. Vy normální? Proč nepoužíváš obou ruček, jako tento? No jelikož on je dobrý na ty. Na... skupinky. Tohle to je lepší 1v1. Žena agresivní. Ahoj Lukanusy. Ahoj Jary. Ahoj, Limzora. Ona má dvě? No a cože má dvě? Ahoj, Seiji. Ahoj, kočko. Vyluzuješ za zvuky, pardon. Jinak, Android, já jsem to pušovala k ní. On u ní aj vybuchnul, jenže ona mě potom... Ona mě potom to ono, jakoby hnedka instantně zabila takovou tou tlakovou vlnou, kterou ona posílá. No tak počkat, tak na minulém streamu mi zas někdo říkal, že ten jeden blade je lepší proti 1v1, že ten obouruček je proti skupince. Tak se dohodněte. Cože? Jak to, že je nízký, však to bylo na nabíječce, co jim je těm ovladačům? A to nějak to nabíjení nefunguje.
Right here, buddy. Just like the rest of your kind. To víš, lightsaber, to sežere hodně šťávy. Dvouručák má rychlejší útok, ale zase podle mě menší. Jako jo, tady ten je možná... Ono to asi bude tak na stejno možná, když to tak vezmeš, tak obou ručák je rychlejší a dá více hitů, ale zase je slabší. A tady ten je pomalejší, ale zase má větší damaž. Tak já nevím. No tak jako ono to je jedno, že já jí prostě já se jenom potřebuju naučit ty její super útoky, ty jo. Jedi will never be victorious. Už to máš na easy aspoň, ne. Ono to přijde. Používáš tam to, kde se rozdělí meče, jako... Nevím. Nemám Androida. Ahoj, vývanečku. Já bych třeba zapnul štít, ale nechci radit. Hey, BD. Aha. Jsem nemohla double jumpnout, já jsem z nějakého důvodu nemohla double jumpnout. Ty vole, hej. Občas to ovládání je na nervy. Fakt na nervy. On prostě nedělá to, co já chci. Výborně. You'll pay dearly for that.
Oh. Help, please. You won't be standing much longer. I need a stim, BD. Now you hold on. I'm going to enjoy ending you. I saw what you've been through. To jsme ještě neviděli. You've experienced great suffering. It's not too late to let it go. Let go? Jo. I'm stronger now because of the pain. Tam titulky vzadu. I knew you'd come back for this. Ale. No, thank you. Koho zajímá nějaký tesserakt? Vyser se na to. You'll never make it out of this place alive. No, ještě více se mi nasrala teďka. Co to je? Co to je? Co to je? Co to je? Provedla lobotomii. Druhá fáze. Jsem máce s covidem, není dobrý, ale jsem se zadusil, kašlo smíchem teďka. Byla přechází na temnou stranu síly. Musíme si video s koťátkama. Je to Tesseract. Stejně tak, jakože BD není BD, ale Bohdan. Stejně jako Dathomir není Dathomir, ale Drahomir. Javortopol, ano. A Jarotapal není Jarotapal, ale Javortopol. Mně se na tu týpku tak jako moc nechce jít. Já už mám asi dost. Já už mám asi tu. Hey bud, Stim.
They should have never believed in you. Až jak se to tak třepe furt on rodej, při každé smrti se mi to třepe. To je ta PS5-ková verze zase. Ahoj, Jane. Dal bych sázky na 200 smrtí dneska. Hej, pokud reachneme 200 smrtí, pokud toho dosáhneme, tak já přepínám obtížnost. A zase chodí pešek okolo. Nekoukej se na něho. Koho na... Kdo se na něj koukne? Toho Trilla bouchne. No právě, hrobečku, no právě. A jako, ano. Hrdost taky mám jenom jednu, ale nervy jsou možná důležitější, jak ta hrdost. BD, stim! Jo, výborně. Hej, můj nejsilnější asi útok a já ho takhle projevu. Stim, please. I look forward to giving Sarah your aid. Už jsem si myslela, že ona bude házet ten svůj. Little help, BD. Jak se tak jakoby natočila, ona chargeovala na mě. Nebylo by lepší při 200 smrtích oznámit Drangstreet? Ní. Já jí dělala s dvěma blady. Jako s tímhletím? Kde si vůbec Merin válí šunky? To mě taky zajímalo. Mě tož mohla pomoct. Ahoj, Nixy. Weak technique. You'll pay dearly for that. A já to s ním teda zkusím, no, s tím dvojitým. Já jsem zapomněla, že ona jak skáče, tak se tomu musím vyhnout. It's only a matter of time. Jedi will never be victorious. Hele, ne, já si nevyslím. Děkuju za 100 bitů, Luku, děkuju. Odkrytá jen na chvilku. No tam mi jako nedává moc šanci, no, jí jakoby seknout. You're going to regret it. Výborně.
bych se možná mohla vyhýlovat, že? To by asi taky úplně nebylo na škodu. Right here, buddy. Ahoj gamingu, pokračujeme špatně, jako nedaří se nám, no. Zas na mě skočila, já jsem se tomu neuhnula. Stop moving. Já to nestíhám, já to nestíhám. Help me, here. Proč já ji nemůžu aspoň zrušit jeden útok, ona mi může zrušit úplně všechno, já ji nemůžu zrušit nic, fucking nic. Stim, BD. Help, BD. Takže by mě zajímalo, jak mám uskakovat a v tom skoku já si nemůžu jako dát ten mečan do takhle před sebe, abych odrazila potom ještě střelu od toho droida. Jak to mám v tom případě udělat? Já se buď musím nechat hitnout tou střelou od toho droida, anebo tou tlakovkou. Tam jako neexistuje nic, čím bych odrazila oboje. Já už ani nějak... Já nevím už, jak to mám komentovat. Furt to stejné, přijdem, chcípnem. Weak technique.
Co to bylo? To jakou otočku tam zandala? Ona prvně jela rovně. Potom asi systém vyhodnotil, hele, Kal stojí nalevo. Tak ona to takhle, jak naváděná střela. To dělá dost času, tak to může jít do prdele. To nejde o to, že je rychlá, to je to, že je piča. Ahoj, Méďo. To je celé. Here, buddy. That won't change anything. Řekne se Iji. Jsem jediný, koho začíná srát ta disharmonická hudba v pozadí, ne, ne, nejsi. They should have never believed in you. Bych to hrála na hard, tak je to v pohodě. Už nemůžu. Ahoj, Větvičko. Zdravím z velkého zoufalství.
Já se koukám, Honzíku, že to skandování ještě jede. Jak dlouho by to mělo fungovat? Ahoj, Wolfíku. Počkej, já nakonec hrál s dvěma meči, přišlo mi to, že dávám větší damage než s oboustranným. To můžu mít jeden meč v jedné a druhý v druhé? Jak? Já nemám ani dva meče žádné. Já mám jenom kombo, kde je jakoby rozdělím, že jo? A na chvilku jakoby je mám takhle ve dvou. No, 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 to je to, co, o čem mluvím, ano, ano. To kombo, ano. Jo, dobrý, Wolfiku, ty jsi mě právě zmátnul, říkám, dva mečanda? Já chci taky dva mečanda, kde to sebral? Jo, ale vy mě matete, vy říkáte, že já mám dva meče. A to je blbost, já nemám dva meče, já mám oboustranný meč s kombem, kdy můžu mít dva meče. Já nemůžu používat jako jeden v levé a druhý v pravé. Ty jsi měl tři mluvčo? Kurňa? Fancy? pojď, jste mě trošku teďka zmatli. Já si furt říkám, už celou dobu, co tady fajtím, ne? Jak někdo může mít dva meče? A bylo mi také hlupé se jako zeptat, jo? Chce to čtyři meče, ještě máš dvě nohy. A jo, Honzíku, ano, ano. Tak. Já se trošku narovnám, Větvičko, jdu ti představit to... ti představit jednu velice nevyžádanou ženu. Pět mečů, ještě máš i pusu. Ty vole. Hrobečku, a to buďme rádi, že nejsme jako Grease. To bychom těch mečů měli ještě další dva, on má čtyři ruce. Dívej se na ní, a tu svin, co ona dělá. Wolfiku, ty jsi to hrál na jakou obtížnost? Get back here. Já nechci. BD, I need help. Fix.
win. No to hází dvakrát. Co je zase za heky toto? Kde má to mečando? Jo, ona ho měla někde schované. Jsem zase třeba vůbec neznala tuhletu. Tohle ten skill. Co to bylo? Je to ona už dělá toto. Aha. Já jsem už... Jsem si říkala, od které části bude dělat takové to vysávání toho mozku. Jo, když schovám meč, tak umřeš. No, Wolfiku, to jsem si myslela taky. Počkej, hard nebo... Tak počkej. Hard nebo tady toto? Čekej, to bude asi ono, že? Lobotomie. Já bych si upřímně asi trošku chtěla pohonit ego. Já se to hodím na story mod a úplně ji zničím. No ten party timing je výborný naprosto, no. Mně přišlo, že je na story mod, to je těžké, do prdele. Fajne. You're going to regret that. Fajne. They should have never believed in you. Já už si v sebe taky nevěřím, Trilo, to je v pořádku. Jak bude mít čtvrtku, tak začne dělat zase nějaké novinky. A to je... Ne. Tak kdybys to dala na story mod a dostala na papuli, to by byl asi poslední stream dneska. Jako celkově, no. Asi jo. Ne, říkám. Do 200 smrtí, potom to snižuju. Jak říkám, hrdost sice jako ano, bude trošku pochroumaná, ale taky nervy mám jenom jedny. You'll pay dearly for that. Měj se pěkně, Rejde, čus, ať si ti daří práci. A zítra na Dying Lightu. You'll pay dearly for that. Back
as I have. Co tam bolcelo vzadu? So much fear. Just like the rest of your kind. Honzík by ti mohol vyprávať, ak som pičoval. Neviem, jestli som byl i na tenhle, ale na toho dedu to byla jízda. Na toho dedu myslíš toho předchozího, bosáka? O, Androide, já jsem ho právě zpomalila. Takže on svým způsobem zůstal u ní. A myslím, že u ní aj bouchnul. Ale ten půž jako máš pravdu, on moc nefunguje, no. Jedi will never be victorious. Ještě 20 smrtí. Nebo 21. Nemůžu nenápadně upravit counter na 199, ano. Stop moving. Jebe ti žena! You won't be standing much longer. Hey, bud. They should have never believed in you. Pěkně. Teď jsem úplně rychle skončila. Když zabiješ na lehčí obtížnost, dáš to naspět na nejtěžší. Jako pokud po téhleté borce už nic nebude, tak jo. Takže na titulky se to hodíme na nejtěžší. Hey, BD! Just like the rest of your kind. No to je komedie. To je komedie. Enjoy and
Ahoj, Hogare. Ježišmarja, já jsem v chuj. Another step. Suffer as I have. No výborně. To ani neukázalo, že to jde dělat ten útok. Ona ani nezčervenala ta borka. Dobře. Že je fakt jako nesčervenala. Že prostě to načarďovala bez toho, aniž by byla taková červená. Nebo jsem jenom já slepá tady v tomhletom. Ahoj, Kadle. Toto prostředí. Co s prostředím? No vůbec nebylo vidět, že ona dělá něco takového, nebo že bude něco dělat takového. Říkala ti už mu byla tu novinku, že jsi teda na veterinu, takže stream stíháš. To je pravda věc, pičko, no, které budeme začínat později. Nakonec. Ve 4 nebo v 5. A máme zase lagy. Mám ráda poslední dobou ten náš internet tady, poslední týden, ten internet je kvalitní, je velice výborný, jo. Víte co? Já i když mám lagy, tak jasný stejně půjdu fadit, protože ono to stejně jako skončí úplně vše, úplně stejně. Se nějak chcípnu. Máš Vodafone? Bohužel ano. Že od pondělka se to takhle kouše. Od pondělka. Já nejenom, že mám nervy z bossy, já mám tady nervy i z tohoto super internetu. BD, I need help. Mají teď nějaký celorepublikový problém. To jsem ráda, že ho už mají týden v kuse. Není, větvičko, není. Já od začátku týdne u LOLka dostávám disconnect, i když ping a vše jede OK. No, no právě.
Jako co oni s tím mají za problém? A že to jako jebe už celý týden, nepřijde úplně OK. Ahoj, netvore. Já ani nevím, jestli vy mě zase slyšíte, nebo jestli se to laguje, já nevím. Ahoj, Dixi. Se nedá tady u tohohle toho. Jo, Lukery spiklo. 150 roku pozadu. Já ačkoliv nechci, já si asi snížím tu obtížnost, protože jak říkám, já mám nervy jenom jedny. A ještě k tomu se mi jebe internet. Mám už toho plné zuby. Celý týden. Se s tímhletím potácím. Celý týden. Ne, to štičko je to u mě. Já na ní zase na chvilku naletím, když vám se to bude lagovat a je to vlastně úplně zbytečné a stejně umřem. To je úplně jedno. To už není vtipné ani tady tohleto. To už fakt není vtipné.
Tak to jsem nadšená, že tyjo, zítra plánuju další stream, v sobotu jsem plánovala další stream, možná něco v neděli, potom samozřejmě pondělí až pátek, no já jsem nadšená. No já jsem absolutně nadšená, že tohle to tady bude celou dobu. Nebo planetu Lukery, lépe řečeno. Ty vole, jako pardon, ale... Co to je? Ale nejde to nejak? Stres jak piča? Děkuju za 300 bitů. Kadle, děkuju, děkuju. No já tušičko, to už je spíš jako... Já nejsem ani smutná, už jsem prostě... Já jsem fakt jako nasraná. No a teď, že já už jsem si změnila stejně ten na story mode. Kam se hrabe Ishin? Ishin, prosím tě, také slabko. Koho máš net? Vodafone. Jenže takhle já jsem jako nikdy s tím problém neměla. Já jsem nikdy s internetem problém neměla a to vy víte. Protože když třeba jednou za čas něco nám to spadlo, tak to během pár sekund znova najelo. Tohleto, co se děje dneska, tak se děje od pondělka. Ale jako teďka to je fakt extrém. Myslím, že teďka v tuhletu chvíli už čekáme takových dobrých 5-10 minut. A tak dlouho jsme ještě nečekali, až se to jakoby spraví. Tak já nevím. Já fakt jako nevím. Já bo jí nevolala právě ještě, protože říkám, to je, já si vždycky myslím, že to třeba nějak spraví, víš co, ale evidentně ne. Kdybych s tím právě měla problém nějak často, což jako teďka jenom ten týden, že jo, tak... Ale jako já se tam budu, bude tam třeba zavolat, no, protože to je jako, to se nedá. A taky, že jo, to je problém, protože já třeba na lidi neumím být jako hnusná. Já třeba se dokážu zanadávat úplně šíleně jakoby sama pro sebe, nebo tak jako obecně, ale kdybych měla někoho jakoby vyloženě zjebat, tak já to neumím. Já na toho člověka čumím a já mu neřeknu ani prd. Snad se to nelagne, že roztočíš to kolo v sobotu. No a to je další věc, tyjo. Co když nám to zrovna se bude lagovat při vyhlášení, jako. Tady taková první soutěž, dejme tomu, na mojem streamu za takové jako velké ceny. A mě to bude jebat zrovna v tu chvíli. Poprvé za necelých 5 let, co streamuju. To je strašně také smutné prostě, no. Tohle je asi nejdelší, co zatím byl, to je nejdelší.
Tak ja neviem, ja to asi skúsim... Ja neviem, čo si pomôže ako vypnúť, zapnúť stream, to asi ako s internetem nic neudelá. Co mám dělat? Co mám dělat? Na jen Vodafone? Takže toho je víc? Poď sekat, jestli bude dole, až sa mi to odlaguje. No to bude, bo som si tam dala story mod teďka. Ale ako podľa mňa ona mi dá na prdeli v tom story modu, bo ja už som teďka tak nasraná úplne ze všeho, že ja už ani nevím.